Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska tady mám pro vás dvě novinky od Josefa Výbírala, který udělají radost jednak čtenářům Evropy a druhá k celkově čtenářům, který ocení dobře napsaný dobrodružný akční příběh. Je to Mistr meče, historická akčňárna, kterou píše Xavier Dorison, toho tady nemusím moc představovat, dělá třeba dlouhýho Johna Silvera nebo Hrobaře, který vyšli v Modrý krvi, plus psal Výtečního Asgarda, který vyšel taky u Josefa Výbírala, a potom westernovku Sykes, kterýho píše Pierre Dubois a kreslí Dimitri Armand. V obou případech to jsou historické komiksy. Mistr meče se nám odehrává začátkem 16. století, kdy se objevuje hnutí reformistů, kteří chtějí přeložit Bibli i do francouzštiny, chtějí, aby nebyla jenom v latině, aby se k ní dostali i obyčejní lidé a nebylo hlásání slova božího závislí jenom na kněžích, že, který z toho bohatli a profitovali. A Sykes je ten klasický divoký západ, kde musí spravedlnost vzít do rukou jako osamělí jezdci a hlavní hrdina právě maršál, takový jako lovec lidí Sykes. Ty komiksy mají, nebo jsou v mnoha ohledech hrozně podobný a v mnoha ohledech se liší. Oba na první pohled působí jako takový jako přímočarý klasický akční příběhy, kdy máme hrdinu, který je relativně dobrý v tom, co dělá. Jo, Mistr meče je Mistr meče, učil krále šermovat a Sykes je jako neohrožený pistolník, o kterém kolují legendy, jak je dobrý a vždycky jako vyráží na nějakou jako takovou výpravu za svým cílem. Jsou to i klasický příběhové šablonky, ale v obou případech se to tak jako v druhé půlce zvrtne a ten komik si najednou jde vlastní cestou a říkám trošku jako klame tělem, protože pokud jste čekali a byli naladění na jednoduchý příběh, tak najednou je z něho něco mnohem víc. Začnu Mistrem meče, kterýho bych mohl v zárodku přirovnat k takovému jako starému dobrýmu Lougnovi. Byť vím, že to jako je něco diametrálně jiného, ale máme tady hrdinu, který prostě byl skvělý šermíř, učil krále a potom po jednom zápasu, kde se něco stalo, odešel v uvozovkách jakoby do ústraní a už se moc jako nechce bojovat a už si chce dožít někde bokem a v klidu. Navštíví ho starý přítel, který po něm něco potřebuje, dostat se z bodu A do bodu B. Je to velmi nebezpečná cesta, týká se právě náboženských sporů a Mistr meče je tady do toho jeho putování a do celé té dobrodružné výpravy jako chtě nechtě zapojený. V první půlce mě trošku dělalo problém se do toho začíst, protože přesně jsem věděl, jak ten příběh bude asi postupovat a když tam máme Mistra meče, který furt jako říká, že na tu výpravu nepůjde a ať se o to postará jako sami, tak vám je jasný, jako co se z toho vyvrbí. Pak se tam objevují dvě skupiny záporáků, který po nich jdou, tak ty než se pořádně představí a než si odbydou takový ten dramatický nástup na scénu, tak to jako taky trvá. Ale potom rázem druhá půlka komiksu už je skvělá, svižná, akční a perfektně rozpracovává ty postavy. Jo, máme tady tři hlavní hrdiny, Mistra meče, což je taková ten archetyp toho osamělého drsňáka, který se teďka drží někde v ústraní. Máme tam vzdělance, který chce právě přenést určitý balíček, který vadí církvi a máme tam jeho učně, mladýho kluka, řekněme naivního, plného ideálů. Tyhle ty postavy Dorison skvěle rozpracovává, výborně funguje chemie mezi tím jako mladším klukem a tím starým Mistrem meče. Mezi nimi se to jako na mnoha frontách tříská, protože každý má trochu jiný pohled na život a ty jejich jako interakce jsou skvělý a obě ty postavy se posunují a vyvíjí. Brzo se ten příběh vrhne z takové klasické akčňárny, to znamená my někam jdeme a útočí na nás skupinky záporáků do něčeho, kde se spíš řeší ideály, věci jako čest, víra, co pro koho víra představuje. Parnatova kresba je skvělá, trošku mi připomínal Asgard, tak jako dokonale přehledná, zvládá akci, zvládá civilní pasáže. Mistra meče jsem si fakt užil a i přes takový jako trošku pomalejší rozjezdový začátek mu dávám fakt jako palec nahoru. Je to klasická šablonka, že jo, osamělý muž, který se pak jako musí vydat na svou cestu a přehodnotit svůj postoj k životu, ale má to přesahy někam jinam, je tam skvělá akce, jsou tam dobrý postavy, ten příběh fakt jako funguje, dává to smysl, cesta toho hrdiny najde svoje naplnění a je to bezva. Mnohem víc bez vámi ale přijde právě Sykes, kterýho jsem si užil ještě o něco víc, a to už je co říct, protože ten Mistr meče byl fakt dobrý. Tohleto je za mě 5-hvězdičkový komiks. Ano, spoiler na začátek, tohleto si běžte koupit, respektive zatím se to koupit nedá, ten komiks vyjde v půlce září, já ho mám tady dřív díky panu Výbíralovi a tohleto prostě chcete. Minimálně pokud jako se neštítíte westernů. Na začátku se to opět tváří hrozně jako tuctovitě, hlavní hrdina je lovec lidí a se svojí partou jako kamarádem, který tak jako kašle na nějakou čest, prostě neváhá někoho odstřelit ze zadu a je na tom funguje na tom divokým západě tak hlavně, aby přežil, a s Indiánem mistrem stopařem výjíždí za nějakým banditou, který zrovna jako zabil malému klukovi maminku. Jo, takže klasika, banda pronásleduje někoho, vlastně otočený role, Mistr meče před někým utíkal, tyhle ty někoho pronásledujou a i kdyby to bylo jenom tady to pronásledování, tak je to fakt dělaný strašně dobře a má to všechno, co od westernu čekáte. Má to takový to klasický jako zasazení, jo, máte tam bitku v salonu, máte tam stopování, máte tam přestřelky, pak si občas jako Pierre Dubois odskočí, oni tam přenocují v takovém jakoby opuštěném v uvozovkách strašidelném domě, takže tam to má prvky hororu a je to bezva, jo, je to jednoduchý, dobrodružný příběh, který ale říkám dělá všechno strašně dobře. Hrozně mě bavily ty postavy, která je každá trošku jiná a mezi nimi opět funguje skvělá chemie. Sykes je takový trošku uzavřenější, ty další dva se mezi sebou tak jako trošku štengurujou. Máme tam zase zastoupené takové to idealistické mládí, které v něco věří. A ta kombinace je bezva a ten komiks to perfektně táhne. Co je na tom ale úplně skvělýho, je to, že Sykes nekončí u neohroženého hrdiny, který kdykoliv vytáhne pistoli a střílí rychleji než svůj stín, ale ta postava má v sobě nějaký démony z minulosti a my postupně zjišťujeme, že nebo pronikáme do jeho nitra a odhalujeme to, co ho třeba žene kupředu, co se stalo, proč je takovej, jaký je. A tohle to se jako víc a víc v tom komiksu objevuje. Jo, jakmile to ta jejich cesta k tomu záporákovi se blíží ke konci, tak my víc a víc nahlížíme právě do nitra toho hrdiny a z toho příběhu se stává něco trochu jiného. A pak to vrcholí v závěru. Já jsem tenhle ten zvrat od toho vůbec nečekal, byl jsem připravený na klasickou akčňárnu a pak jsem si řekl, aha, to je dobrá akčňárna a ještě to má přesah. Což je jako nevídaný, když se třeba vzpomenu na Jonaha Hexa a ty jiný westerny, který tady vychází, kde to je fakt jako všechno docela dost plochý. Tak tady ty postavy fakt mají jako rozměr a nějak se s nima pracuje. Jediný, co bych tomu trošku vytknul, je to, že v závěru je ten Pierre Dubois už takový hodně doslovnej a spíš se snaží toho čtenáře jako navést na tu správnou cestu, aby jako fakt pochopil, co se mu snaží říct, kdy ten Sykes začne připomínat chování jistého archetypu a aby to fakt jako všichni pochopili, tak tam prostě hrdina si čte knížku tady s touhletou s tou archetypní postavou a baví se o ní s někým, aby vám jako fakt bylo jasný, že se chová přesně takhle, to by tam za mě být úplně nemuselo. Je to opět naprosto výtečně kreslený, hlavně barvy jsou tady super, které jsou takový vodovkový a skvěle zachycují atmosféru toho divokého západu. Nebo ta kombinace barev přesně ví, kdy má zvolit takový barvy, aby to bylo, řekněme, akční, aby to podtrhovalo ty mlátičky a aby to pak třeba v závěru podtrhlo melancholii nebo to ve vás vyvolalo takové emoce, jaký autor potřebuje. Tomu odpovídá i panelování, který je na většině stránek klasický, obdélní ti čtverce, jak to u těch francouzských komiksů bývá, ale právě na naprosto klíčových momentech se ta struktura poruší, on si ty panely nějak jako ohne, začne s ním pracovat úplně jinak a vám je jasný, proč to dělá. Jo? A ten příběh to opět jako skvěle nakopne. A když to budete číst na ty panely, se zaměřte, protože to tady dotváří celkový vnímání toho komiksu. Takže Sykes tady za mě naprostý nadšení, tohle si běžte koupit, pokud jste třeba na PlayStationu hráli Red Dead Redemption a ta hra se vám líbila, z tohohle podle mě budete nadšení. Říkám, na začátku klasický western, skupinka hrdinů jede za banditou, později se to rozroste v něco mnohem víc. Mistr meče taky klasická akčňárna, hrdina se snaží přenést zásilku z bodu A do bodu B, ultimátní drsňák, který už jako nechce, ale se vrátit k tomu svému minulému životu a okolnosti ho k tomu tak nějak jako donutí. a zase se to pak rozvine v něco, kde se řeší přesahy víry, cti a tak. V obou případech teda za mě super komiksy, hlavně Sykes, toho si za mě musíte koupit, je to jedna z nejlepších věcí, co jsem letos četl. A co víc k tomu říct? Josef Výbíral se mi fakt líbí, jakým směrem jde, jaký evropský komiks se vydává a strašně se mě jako trefuje do vkusu. Nebudu to natahovat, díky, že jste koukali a komiksu zdar!